Sváťova zážitková cesta. Unikátní trasa, která vede okolo svitavského rybníku Rosnička, letos získá nové herní prvky. Budou to lavičky s herními deskami, které ve své dílně v městečku Trnávka právě dokončuje řezbář Petr Stefan. Tak práce, co se týká, tak je tak nějak trošku jakoby natažená, protože se to musí nejdřív vymyslet, schválit a tak dál. A teďka jsme v finále, dalo by se říct, že už natírám a je poslední lavička, která je lavička Sváti, který vlastně to všechno jakoby zastupuje, celý tady tyhle herní prvky. Zatímco v případě původní trasy se hrálo s jednou větší dřevěnou koulí, na nové hrací plochy budete potřebovat dříve tolik oblíbené skleněné kuličky nacvrnkanou. Jak vznikal ten koncept vůbec toho, co se bude dělat a jak to bude vypadat? No, každopádně, co se týká těch různých her, tak to vlastně bylo spolupráce. Po nějakým sezení, kdy jsme vlastně měli, tak jsme vybrali určitý, který by se hodili do toho, aby byla práce jenom částečně s kuličkama, ne aby do toho byly zase jako třeba kostka a tak dál. Takže budou stačit kuličky a tak, aby mohl člověk zahrát plnohodnotnou hru. Takže většinou to bude na těch kuličkách, jak ta dáma, tak ty další hry, to bude opravdu stačit mít kapsu kuliček a člověk si to zahraje. Přesně tak, můžete si zakoupit na ičku, myslím, že to bude možnost koupit, nevím, kolik to bude stát, ale nebude to žádná velká částka, takže si pořídíte různé barvy a můžete zároveň hrát potom, takže si myslím, že za málo peněz hodně muziky. Z masivu vyřezané dřevěné lavičky, které doplní stávající trasu, nabídnou kromě cvrnkané také hrací plochy pro dámu, mlýn, piškvorky nebo abalone. Vhodné kuličky si budete moct koupit také ve Svitavském informačním centru. Projekt finančně podpořil Pardubický kraj. Už jste si to tady s někým zkoušel? Zkoušel jste si to zahrát jen tak prostě pro zábavu, i když pro vás je to práce, ale stejně? No, co se týká těch společenských her, kdy potřeba dva, tak to si sám zahrát nemůžu, ale co se týká těch cvrnkadel, tak to jako jo, to jsem si vyzkoušel, když to člověk dělá tak, aby to bylo jednoduché nebo složitější, tak jsou od těch základních až po to složitější, kdy fakt jako musí být trpělivost a do té dírky to prostě dostat za každou cenu. No. Tady vidím toho Sváťu, jeho lavičku, bude to nějak barevné nebo necháte tu barvu dřeva, máte už plán, jak to bude vypadat? No, každopádně tak, jak vlastně už navrhnutý, takže je v nějaké barvě, takže ho nějakým způsobem k tomu přiladím nebo tak nějak to bude trošku přimořený do barvy, takže aby byl ten týž nebo podobný.